Já nemůžu. Vypni to. Nechci. Růža. Jsou tam další. Jo, tam je Krištof. Jak 78 korun máme. To je dobré. Nemyslíte si něco koupit? Tam další. Ještě. Uka, ať já to pustím. Ukaž jeden seznam, co tam máš. Normálně, tady s tím takhle dolů, srdce, tak, no. Ne, pozor, já si mám jinýhle, jo.